Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou poslední oblíbenci roku 2014. A to je teda zase pár věciček, které vám chci ukázat a byly moje oblíbený v tomhle měsíci. A já se omlouvám, jestli budu teda trošku huhnět, protože já mám zvnitř na tváři jako takový hodně bolavý av, takže každý pohyb si mě bolí a snažím se to teda, já se pokusím to teda nějak odříkat, abych to měla prostě z krku, protože to fakt bolí. No, takže jdeme na to. A jako první je tady tvářenka od Alverde, je to tady tahleta a já tyhle tvářenky miluju, mám teda celkem dvě a obě jsou úplně skvělý. A jako první je tady tahleta v odstínu 07 Flamingo. Je to taková krásná růžová, růžovo-červená. Je fakt nádherná, tyhle tvářenky neprášej, krásně se blenděj a je prostě nádherná. Co víc dodat, prostě fakt krásná tvářenka a rád ji používám teďka hlavně. Já fakt mluvím hrozně divně, že? Mě to fakt bolí. Tak, jako další, tady mám zase kosmetické věci a je to tady tohleto Lip Combo a je to tady tenhle ten lesk od MUA. Od stínu Happy Days a rtěnka od Dermacolu v odstínu 01. A je to tady ta klikačka. A tohle je taková krásná růžovo-oranžová, taková světle korálová barvička. Je fakt nádherná. A trošku rty teda vysušuje, protože jako není moc hydratační. A má takový krásný lesk, takový perlaťový. A s tím leskem je nádherná, tady to je takovej oranžovo-růžovej, takže taky se k sobě hoděj. Je takovej jemňoučkej, já to dám přesto, abyste viděli, jak to vypadá dohromady. Prostě se to pak krásně leskne. Takhle to vypadá dohromady, takže jo, a na tohle jste se mě někdo ptal, nevím, v kterém to bylo videu. Já nevím, co to bylo za video. Ale tak tohle jsem měla na rtech, když tak, taková světlá barvička. Tohle je ono. Nádherný. Teď jsem to měla hodně oblíbený, takže jsem vždycky šáhla tady po těch dvou. Pak tu mám linky od UMA, které jsou krásně černý, dobře se s nimi pracuje, nějak extrémně se nerozmazávají, jako pokud tady válím v posteli a koukám na televizu a prostě se matlám o polštář, tak se mi to rozmaže. Ale kdykoliv třeba někam jdu, tak to drží krásně a jsou jako fakt černočerný, nádherný a v odstínu black. Nečekaně. No, pak tu mám odlakovač od Isany. Já mám hrozně ráda odlakovače od Isany. Oni nádherně voní, tady to je svůní, myslím, mandlí. Myslím, že mandlí. Jo, s mandlovou vůní a kvalitním olejem. Nevysušuje nějak nehty, dobře odlakuje třpytky, když teda používám albalovou metodu, jinak mi jako neodtrhne třpytky nic, se prostě cuckuje pak na tom ta vata. Takže tenhle je super, krásný voní, odlakovává rychle, nemusím to tam mít prostě ten albalový jak dlouho, aby se mi zavařily prsty. Takže stačí chvilka a je to dole. Pak tu mám šampon a je to od Garnier Fructis, je to posilující šampon pro objemnější a hustší vlasy. Takže je to tady ten krásný růžovoučkej, úplně úžasně voní. No, nevím, jestli to připomíná nějakou šťávu nebo něco strašně sladký nebo maliny možná. Úplně úžasná vůně, vždycky se to line po celý koupelně, to je úplně nádherný a já cítím, že ty vlasy jsou potom vážně takový nadechanější, nejsou tak splácnutý. Jo, dneska už si je mám umýt a pořád jako dobrý, jo. Když to učešu, tak jako to objem má, prostě to drží svůj tvar, prostě když to takhle dám, drží to. Takže ten šampon je super, myslím, že to je tím šamponem, protože před tímhle jsou to nějaký divně splácnutý a prostě nemoc pěkný. Takže ten doporučuju, ten je super a to balení je úplně krásný. No a jako poslední věc tady mám sadu čaju od Pickwick. Dostala jsem ji k svátku a je... Takže jsou tady příchutě. Vypadá to na horké maliny, pak je tady nějaký sladký jablko,
kořeněný pomeranč, karamelovaná hruška, ovocný punč a nějaký citronový sorbet. Všechny jsou úžasný. Moc mě tam nechutná ten pomeranč, protože ten je takovej strašně převoněný, strašně takový umělej. Ten mi moc jako nejede, ale všechny ostatní jsou skvělý. Třeba ten punč nebo i ta karamelizovaná hruška je úplně strašně moc dobrá. A můžu doporučit tady všechny čajky. Mamka mi pak koupila ještě nějaký balení, taky nějaký kombinace tady těch, ale ne všech. Takže tohle je úplně úžasný dárek a každý den si vždycky dám nějakou jinou příchuť, abych to měla takový rozmanitý. No a tohle je teda celý video, já už se těším, že přestanu mluvit, protože mě to fakt strašně bolí, já se nemohla ani spát. Nevím, co jsem to tam vytvořilo. No, tohle je teda celý video, poslední oblíbenci roku 2014 za prosinec a já se vámi těším zase u dalšího videa a uvidíme, co to bude. Možná nějaké líčení, uvidíme. Tak jo, mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!